Jsem Terka Fischerová, dělám kanoistiku na divoké vodě a pocházím z Roudnice nad Labem. Tak dva, jedna, hop! To furt dělám jako pro zábavu, já nechci mít v sobě takový to, že jsem profi jezdec. Já to chci dělat všechno na 100%, dávat tomu vlastně veškerý svůj čas, ale nikdy se úplně nemůžu považovat za toho profi jezdce, protože to pak přechází úplně v něco jiného a já to dělám, jako když si děti hrajou na pískovišti. Stop, stop, stop! Tohle video, tady klidně dokoukej, ale příště se vidíme na Czech Team TV. We'll get back up and carry on. Terka je velice silná v hlavě. To, co si usmyslí, tak je vlastně schopná provít si na ty vodě a je to taková ta zarputilost, jo? Takže ona do té jízdy dá všechno a i když se jí úplně v ta jízda nedaří, tak bojuje a ono nakonec to má dobrý konec. Krása kanoistiky je právě ta příroda a taková ta nespoutanost, protože voda je živel a když ji přemůžete, když ji porazíte, tak je to neskutečný pocit. Na vodním slalomu mě nejvíc baví asi ta proměnlivost té vody, co je něco neskutečného. Já bych to mohla vlastně pozorovat furt a jenom na to koukat, jak se ta voda hejbe. Každý člověk, který se potká s vodním slalomářem nebo vlastně s vodním slalomem, tak zjistí, jaká je to vlastně super parta. Kanoistika je takový rodinný sport. Moje rodiče pádlovali, takže já jsem k ním měl vždycky hodně blízko. I já jsem závodil a tak plynule jsem přešel do role trenéra, takže vlastně jsem tam strávil celý život a je to moje rodina. Myslím si, že se svým trenérem mám super vztah. Je to vlastně kamarádský vztah. Přitom umí jako na mě pořádně i zahřovat, abych si to uvědomila, co přesně mám udělat a to já přesně potřebuju. Co řek? Já s Terkou spolupracuji od roku 2017 a od té doby jsme si neskutečně sedli. Terka mi věří a doufám, že nám to bude fungovat i nadále. Myslím si, že své soupeřky porážíme díky tomu, že se té vody nebojím, což je podle mě to hlavní. Když jí něco řeknu, i kombinace, která je skoro nejetelná, tak ona jde do toho po hlavě a chce to zajet za každou cenu. Jsem takový trošku silovej typ kanoistky. Trénujeme 6x v týdnu, většinou dvou fáz, někdy máme i 3 fáz, neděle necháváme volnou, aby závodníci zregenerovali a těšili se na další týden. Kvalifikace na olympiádu je velice náročná, hlavně po psychické stránce. A pro Terku bylo těžké to, že už v České republice byla po dlouhou dobu jasnou jedničkou. A bylo to právě pro ní těžké ustát psychicky tím, že je jednička a že to musí potvrdit. A to místo vlastně od ní každý očekával, že si to ujede. A to pro ní bylo trošku svazující a tím pádem těžký. Svůj sportovní sen jsem si splnila, protože olympiádu jsem si vyjela, takže se to teďko ve mně furt trošičku láme a uvidíme, na co
budu mít myšlenky, až tam budu v tom Tokiu a všechno to na mě dopadne. Samozřejmě je to klišé, ale chceme si tu olympiádu užít a myslím si, že když si ji užijeme, tak on i ten výsledek sám přijde. V Tokiu jsme byli už jednou na soustředění něco přes týden nebo 14 dní, těžko říct úplně. Ale ten kanál je v podstatě dost podobný i tomu v Brazílii a já se na něj těším, i když všichni jezdci z něj nejsou úplně nadšení, tak proč jako si nad tím lámat hlavou, že je to špatný, já si to tam užiju. No tak všichni budeme mít stejné podmínky, nebo všichni závodníci budou mít stejné podmínky, takže nikdo tam nebude mít tu výhodu, ale moc hodin tam nenatrénujeme. Mé životní moto je lepší mrtvej frér, než živej sráč. Keep back up and carry on.